Na jevišti burácel i šeptal se svým zvláštně puklým hlasem dokázal zázraky. Divák mu věřil každé slovo. Po vzoru svého otce se měl stát hospodářským správcem, ale zvítězila jeho vášeň pro herectví. Ostatně i otec Vincenc byl nadaný, údajně uměl hrát na 14 hudebních nástrojů a měl rád divadlo i literaturu. Proto synkovi za posledních deset zlatých nechal přešít šaty, a poslal ho ke Kaňkovského divadelní společnosti. Po roce potulného hraní přišla první světová válka a Štěpánek do ní dobrovolně narukoval. K herecké práci se dostal až po návratu ze Sibirské legionářské anabáze v roce 1920, když si do Čech přivezl ruský přízvuk. Ve Vinohradském divadle se mu kvůli tomu nejdřív smáli, ale brzy je smích přešel a zjistili, že svým nadáním zastíní většinu členů souboru. Budoucí režisér Otakar Vávra, který Štěpánka obsazoval do mnoha svých filmů, ho poprvé viděl v roce 1926, ve svých 15 letech. Hrál Sirána z Bržeraku s takovým elánem, nádherným hlasem a s pohybovou elegancí, že byli všichni rázem přesvědčeni, že je pravým nástupcem Vojanovým, vzpomínal Vávra. Zlí jazykové totiž tvrdili, že Vojana nikdo nikdy nepřekoná. V roce 1934 přešel do Národního divadla, kde se brzy stal jednou z největších hvězd. Jeho kolegyň Olga Šaňflugová o něm ve svých pamětech napsala. Hrála jsem s ním v duetu Sonja Raskolnikov ve Zločinu a trestu. A cítím ještě dnes, jak jsme se i při té sté repríze oba chvíli jako telefonní dráty. O Štěpánkovi se říkalo, že zjeviště vysílá obrovskou energii, na kterou napojí všechny diváky v sále. Zahrál stejně dobře Tragické chlapce – bouřlivé chasníky, hrdiny i diktátory. Záviděla se mu, jak se vždycky o premiéře nemohl dočkat prvního výstupu. Připadal mi jako cirkusový kůň, jak podupával za scénou, aby ho už už pustili do manéže, vzpomíná flugová On sám ale přiznával i strach. Ten strach herce provází celý život. Nikdy se ho nezbaví, ani když spí. Každý večer musí denně obhajovat nebo dobývat své postavení, svou uměleckou pozici, své jméno. Léty tato závažnost vzrůstá. Ví někdo z nás, co se mu přihodí do večera, co když ochraptí, utrpí třeba nějaký nepatrný úraz, který mu bude překážet ve hře, co když mu zemře někdo blízký. sámle dokázal hrát i v nejtěžších okamžicích. Když mu na sklonku druhé světové války umíral syn z druhého manželství, zrovna s ním Vávra točil v polorozbořeném anežském klášteře film Rozina Sebranec. O přestávkách běhal k telefonu, měl však takovou pracovní disciplínu, že se neomluvil a neodjel. Od té doby jsem si ho vážil ještě víc. Uvedl Vávra ve svých vzpomínkách. Své první role točil Štěpánek ještě v éře němého filmu, ale už u jednoho z nich, Josef Kajtán -Til, se uplatnil i jako scénárista. Scénáře později napsal i k populárním komediím Cech panen Kutnohorských a Nezbedný bakalář. V obou případech ve spolupráci s režisérem Vávrou. Uměl diváky rozesmát i rozplakat, či v nich dokonce vzbudit hrůzu. Jeho mistrovským dílem je postava Maršála v Bílé nemoci, kterého si v roce 1937 zahrál v Národním divadle i ve filmu, režírovaném Hugo S autorem předlohy Karlem Čapkem se přitom přátel již v dobách vinohradského angažma. Slušeli mu uniformy i hrdinové s vlasteneckým cítěním, tak jako ve filmu Neporažená armáda, který měl původně sloužit na podporu mobilizace naší armády v době ohrožení hitler. Jenže vzhledem k Měchovské dohodě, když jsme se museli vzdát svých území bez boje, ztratil význam. O to víc se líbil divačkám Štěpánkův Mikuláš Dačický z Heslova. Milovník dobrého vína a krásných žen v cechu Kutnohorských. stejně jako ve vážném melodramatu Kouzelný dům, kdy herec okouzl představitelku hlavní ženské role Adinu Mandlovou natolik, že ho chtěla svést. V jeho případě však neuspěla. V 50. letech se stala představitelem čítankových hrdinů Jana Husa a Jana Žižky, ale také brilantně stvárněného notorického alkoholika inženýra Dandy ve snímku Martina Friče dnes naposled. Zajímavou nabídku dostal v roce 1967 od Juraje Herce, který si ho vybral pro hlavní roli profesora na klinice v dramatickém krimi filmu Znamení raka. Rok před smrtí tak mohl ještě jednou předvést své mistrovské umění. Ze všeho nejvíc ale stejně miloval divadlo. Divadelní smrad potřebuju, ten uzdravuje. Líčidla to je vůně, říkal často. A jeho šminkastly v rodině Štěpánků dodnes opatrují.